Takže čus, takže dobrý den dámy a pánové, zdravím vás po další době zase zpátky u Postálu 2, 14. part a dneska budeme slavit veselé Vánoce asi, protože máme kopit v takovémhle počasí, v takovémhle prostě počasí, v takovémto ročním období máme koupit vánoční stromek, jelikož to máme jako úkol, že jo, samozřejmě, takže budeme to muset, že jo, dobré, tak teďka počkej, ty jsi můj, že jo. X-Masteries, dobré, a co je tam ale? Teďka já se tam ještě kuknu, dobré. Tak, já zase budu stříhat, takže zase to bude celé pokažené. A nebudu vědět, je pejsek, ale zase nemám, že zase nemám toho žradlo. Počkej, co tady je, vole, sloní, elefant, co to tam je, ranch and grill, ty vole, tak tam se asi grillují sloni, nebo nevím. Co to je, jumbo, steaky. Hej, dobré, tak tam si zajedem taky potom. Ale teďka fakt chci udělat ten jeden úkol. Mám čas akorát tak na těch 15 minut. A nevím, jestli to stihnem teda. Já nevím, jestli vůbec stihnem dneska dohrát tady tu, jakoby. Hej, dobře si tam zajel. Hej, jak tam parkujou, ne všichni. Hej, tak tam si taky, když tak ještě, jestli tam dá někde sejít. Dobré, tak to si všechno projdem ještě, jestli tam se dá sejít, projdem si ten autobus a tam ty slony, ty vole, tam toho jamba. Tak, dobré, jdeme dobře, furt. Vole, to je na nějakém tacku, ne, napsané. No, absolutně nevím, co nás dneska čeká, protože ani jste mi to nepsali a já jsem tomu i celkem rád. Vestu nemám, mám 82 lifeů, to není vůbec dobré, ale co mě těší je to, že tady zatím chodí jenom moji, jo. Jo, dobré, takže tady stromky. A tady budou určitě nějací, ochranáři stromku. Aha, já si mám vybrat. Asi. Not that one. Tak tady ten ne. A vy jste dobře zaseknutí, ale ty se mi líbíš. Co je? Hej, ty vole. Zase tak škaredy nemůžu být, ne? No dobré, no. On si musí asi vybrat. No tak až... Jo, oni mají piknik, aha. No počkej, ale... Tak to mi dej, ale. Jo, aha, já jsem jim zebral pici a oni prostě utekli, no. No tak to je dobře. What the heck? Dobře. Mars útočí. Ale to si vezmi. Tak toto je náš vysněný. Díky bože, že jsi mi poradil. To bylo tím, že jsem se šel pomodlit. Tak tento stromek si určitě vezmu. Já bych si říkal... Za mimozemšťany, ne, vole, co tam zas... Ajaj. No jo, vole. Jasné. Aha, já jsem mu vzal nějaký jeho stromek. Do prčic. No, ale... Tak, jak mě mohl trefit přes kámen? Ne! Já nevím, jestli jsou tady jenom tady ti dva, anebo jich tady bude víc. Ale mají vydržák prase. 74. Ne, stromek nechci si dát. Já si chci dát... Pipeku! Zas fail budu. Ne, jich je tu víc. Dej si tu pipeku. Neutíkej! Neutíkej! Na! Na! A ty taky na! A ty taky na! Dobře, jsem lifeu. Hej, ale ještě, že jsem pobral, že jsem pokradl to, víte co, těm chujům ty svačinky. Já jsem dobrý čorkař. Hej, ale... Střílí se tu furt? Jo, střílí se tu furt. Tady si. Chraň mě! Na! Ne! Ty jsi měl umřít. Já zase nechci ale vyvolat nějakou paniku, aby policajti domyšli a tak. Neřví, toto mi dej. Hej, super. Máme ty vole, čumte, kolik máme koláčku a chujovin. Tak to si určitě pak dám. Až mi vyťuka srdce. Jirok, v minulém partu jste mi psali, jak jsem sežral tu... Jo, počkej, tady se dá dostat dolů. Počkej, já si to schovám, já doufám, že teďka po mně nikdo nepůjde. Jo, ty jsi tady, ty vole, já jsem ho ani neviděl. Ale je fajn, že jako do mě nestřílel. Tak já si to nechám radši. Aha, tam se asi nedá nějak dostat.
Ti pejsci už tady řvou, to je zase zmatek. Já se tu maňák? Jo, dobré, dobré, no. No dobré, ale máme to hotové. Já teda... Super, tak kolik máme času ještě? Celkem dost, ještě 10 minut asi. Tak tohle máme teda v cajku pořešené a jdeme na slony asi, tam jsme si to taky prošli dolů. A jo, to si mi psali v minulém partu, že já jsem si to absolutně nevšiml, ne? Že jak jsem sežral tu kočičí nějakou, no prostě nějaká droga, tam bylo nějaké kočičí, nevím co to bylo. A přibyl zpomalený čas, že jsem vyplýtval nějakou dobrou věc. A ser mi to jak chci, protože nevím, jestli nějakou najdem, tady bude zase loading. Měl si to stříhat. Prostě jsem to asi pokazil zbytečně, ale nevšim, oni tam chodili kolem mě úplně zpomaleně, to já nevím, jestli si toho všimli. Někteří tam psali dokonce, že si to ani oni nevšimli, takže nebyla to jenom chyba. Ale prostě chodili tam zpomaleně, takže kdyby byla nějaká přestřelka, jak bych si to dal, tak mi jsou zpomalení, prostě jak v Matrixu. Což jakože by se mi celkem hodilo. Takže zase kočičky, já mám plno kočiček, že? Ne, pět už. Ježiš, tam jsou zase tady ti! Ty vo... Wow, dobře, sloni, kamo. Ne asi. Co jiného by taky tady mohlo být? Ale stejky oni tam dělají. Třeba najdem nějaké žradlo. Hej, co ti sloni? Počkej, si to uložím F5, i když mám to teďka sice... Ty vole, dobrý den. Takže dobrý den, pane slone. Ty vole! Sorry, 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 sorry! Ne, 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 ne! Sorry, já jsem nechtěl! Já jsem nechtěl, já jsem chtěl pohladit jenom. Do prdele, stejky. Můžu si je vzít? Nemůžu. Nemě, já jsem ti nic nechtěl udělat, fakt! Promiň, promiň, promiň. Slone, ser na to! Hej. Oh! Kamo, dobře, udělal jsem tady trošku zmatek. Já jdu pryč, já se tady obejdu, doufám, že neumí chodit po... Umí! Oni umí chodit po schodech. Nemě. Jumbo, ser na to. Oh! Proč? No, dobré, jdeme pryč odsud. Já nevím, jestli se tady něco dalo. Ne, umírám. Umírám. Nechci umřít, nechci umřít. Nechci umřít, dej si koblížek. Dobré, aspoň takhle. Ty vole, co to bylo? Jako chápu, že jsem ho asi neměl toho slona rozdražit, ale... Dobře. Hej, schválně mi napište, jestli tam něco, jako chápeš, jestli tam něco to. Se dalo ještě dělat, kromě toho, jako že se tam dalo. Já jsem chtěl se projet, nebo tak, víš co. No nic, mám ještě chviličku, takových 7 minut, tak já se pomaličku budu přesovat, nezačnu asi nějaký nový úkol, protože to by asi nemělo cenu. I když, no teďka přemýšlím, jo, jestli, tady jsme si to prošli celé, asi. To tak vypadá, já nevím, jestli tam ještě zatím, ale mi se tam nechce vrátit, protože mě se zabili. Já to asi teďka střihnu a projdu celý ten, když já nemám moc času, tyjo. No nic, tak projdem si to ještě tam, já jsem chtěl jakože se pomaličku už přesunu tam k tomu hřbitovu. To si schovej. A jdem si to tam projít ještě ty stromky, jestli tam náhodou něco nebylo, když tak poberám nějaké koblišky zas. Ty jsi mě měl chránit, ty jsi mě zase nechránil, ty cipe, no prostě, chápeš. No to je dneska docela zajímavý part. Ale budu se dát bacha, ty vole. F5, já to, vím, že mám malo životu, ale... Třeba tady jsme ještě nebyli, víš co. A tam to vede... Jo, takhle dokola. Takže si to obejdem, tam dojdem když tak policejní stanici. Ale já se ještě podívám, jestli náhodou tady nejsou nějaké zajímavosti nebo nějaké, nějaké ty chujové, co tam mají ten piknik. Hej, ti s těma autama umí jakože dobře parkovat, to jako o tom teda žádná. Hey kids, your parents are going to die. To já vím, že tady toho bylo, ale já jsem si to nevšiml. Dobré, teďka bude, aha, tady se asi nedá jít, nebo dá? Dá, ne? Nedá. Uzavřená cesta, aha. Tak tady je to ještě uzavřené, no nic, takže stejně to musím obejít. A nevím, co těch 5 minut ještě mám dělat, takže já tam prostě dojdu, jo, k tomu hřbitovu a načnem další misi, ale asi nedoděláme, a já asi ukončím v polovině té mise, protože nemám vůbec čas, takže já zatím to stříhám a až půjdu u toho hřbitovu, tak se vám ozvu, takže zatím čus. Hej, tak změna plánu asi, zase já vím, že furt měním plány, ale já furt nacházím nové a nové věci. Teďka stojím před policejní stanici, dej... Nevím, nepřišlo to. Nevím.
A rozhodl jsem se, že těch posledních pár 5 minut, kolik máme nebo něco, tak si projdeme tady toto, protože já nevím, fakt nemám moc času. A než bychom došli tam až víte co, tak by to asi trvalo a já potřebuji už do těch 5-10 minut už pomaličku se oblíkat a vycházet, protože ještě jdu do práce. Tak nic, počkej, já si to ještě tady obejdu a půjdem sem se podívat. Loading zone, další. Jasně, to bude loading. Dobré, takže zatím střih. Tak, cajk a pro to jasné. A jinak se mi ještě psali, ať se nechám někdy zatknout, takže já bych třeba něco, asi bych nenechal postřílet, ale protože to by asi po mně šli a stříleli, ale já myslím, že když do někoho jenom kopnu, tak mě zatkne a nevím, co by se pak stalo. Oh-oh. Tak počkej, já se nechám zatknout. Ne, on do mě mele, proč do mě... Já jsem myslel, že mě nechá zatknout. Ne! Dobré, tak já si to tady projdu rychle. Pipeky, ty vole, ale čím ty kolik toho tady mají? Zbraně. A co je toto, je co jako? Já jsem myslel, že to je nebe. Dobré, dobré. Já to mám když tak uložené, takže... Já bych možná udělal to, že... Já to tady jenom proletím. Uni! Bukl jsem se! Já to tady jenom proletím, pozbírám nějaké věcičky a uteču. A vy jste všude. Nechte mě. Exit. Tak počkej, ještě tu jsem nebyl všude. NASA, ty vole, tady normálně. Co to tady všechno mají? Já vím, já chci ale nějaké. Tam byly koblišky, to je jasné, co jiného by taky policajti měli u sebe mít. File room. No, tady jsou nějaké soubory, jako soubory, víte co prostě. Dobré, tady jenom chuji. Utíkají, nic jiného. Tady hajzlí, dobré, jenom si to projdu. Nech mě, a jsem v pasti. Ne, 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 ne. Ale počkej, ale proč mě bijete, proč nevytáhnete? Ta už bude střílet. Já jsem chtěl, dobré, tu má. No, ne! Kam já jsem zase zavil? No, nevadí, když tak to mám uložené. Aha, tu jsou věznice. Já nevím, jestli bychom si to mohli i v klidu projít. Já jsem tam asi neměl zajít tam, kde jsem prostě šel. Počkej, exit, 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 tady šipka. Ježiš, vás je, nechte mě! Půjdem po exitu. A počkej, kde by ten? Dobré, tady. Vyjdem ven a máme aspoň nějaké věci, jsme... Máme aspoň nějaké věci, no ty mě chceš honit, jo vole. S tou tvojí fyzičkou. Tu má. Dobré, dobré. Evidence room, cajk, to si beru samozřejmě. Jo, pobral jsem nějaké věci, takže úplně pohoda a jdeme pryč. A já si to uložím. Jo, počkám, až mi to klesne, počkám někde tady. A to asi necháme už na příští part, máme aspoň nějaké věci nabrané, zase jsme si prošli policejní stanici, já jsem chtěl jen vyzkoušet, jak to tam vypadá, ale nakonec, když jsme našli tolik věcí zajímavých, tak si to nechám. A já už to teda ukončuju, dámy a pánové, děkujeme za sklednutí, za lajky, komentáře, odběry a tak dále. V příštím partu už se objevím přímo na tom hřbitovu, nebudu pokračovat tady, kde jsem zrovna teďka skončil, ale ta cesta je tam zase přes ten asi... Přes to nakupní středisko a to, a já nevím, jestli to nahrávat, protože už jste to jednou zažili se mnou, dvakrát, třikrát, nevím. Takže tam prostě dojdu a začnu nahrávat a vrneme se na tu další misi. A už nás bude čekat, už budeme za půlku, nebo už teďka už jsme vlastně za půlku. Teďka máme vlastně středu a udělali jsme 2 úkoly, takže už jsme za půlku, pokud těch úkolů nebude ve čtvrtek a pátek nějak extra moc, tak bychom měli být už teoreticky v polovině hry. Což je dobré. Dobré, takže já už mám fakt... Já mám takový zlozvyk, že vám děkuju za zhlédnutí, like, komentáře a odběry asi 50krát vždycky na konci. Dobré, já už to nebudu prodlužovat, mějte se a čus! A ty tady děláš co? To, proč? Do prdele, proč? Irenko, proč? Co jsem komu udělal, ty vole? Co to tam, ty vole, smažil zase? Pane policajt, pojďte mi pomoct. Pojďte mi pomoct, ty vole, to ukážu vám, můžu ho nějak vzít, ty zase čumíš, že kdybys byla zhubulená. Pojďte se podívat, co se tady děje.